Dobrý den, vidíte na příbramském fotbalovém stadionu. Mám tady u sebe trenéra A týmu Davida Vavrušku. Tak Davide, první otázka, první získaný bod. Doma s Mladou Boleslaví, co chybělo, aby byly tři? No, jako, je to hra, je to víceméně jednoduchá záležitost, to znamená, chybělo to, aby jsme jeden gol přidali, to si myslím, že na to jsme měli. Za druhý, stejně jako na Spartě, jsme byli připraveni na jednu konkrétní věc, která se v té hře třeba Boleslavi objevovala. A zase přesně po té situaci, na kterou jsme připravenovaní byli, jsme ten gól dostali. Takže přemýšlím nad tím, že už tam asi do těch sestřelů tyhle ty věci dávat nebudu. Je nejnebezpečnější, protože já vždycky mám pocit, že to přivolám akorát. A když to všichni, když ty kluci vidějí předtím, takže nakonec té situace zase dojde. Zmínil jste Spartu, tam tým vlastně prohrál těsně 2-1, když ved 1-0, tak jak bylo těžký vlastně ten tým zvednout po takovémhle zápase, který ztratí v závěru? No, myslím, že tak těžký tohle nebylo. Kluci si byli vědomí, že po tom první výprasku, který ten zápas jsme absolutně nezvládli, že to herně bylo mnohem lepší. Netvrdím, že to bylo to, co to bylo loni, ale trošku se to k tomu přiblížilo, líp jsme bránili, takže tady to nebylo nutné. Kluci sami věděli, že se zlepšili a že na to budou navázat. Na kraji obrany teď nastoupil Tomáš Krbeček, před ním to byl Daniel Huně, tak dočkáme se nějakého dalšího překvapení. Tak on už jich tam víc není, já už tam nemůžu postavit všechny, že jo? Tak byl to třetí zápas, třetí back, jo? Tak za chvilku tam dáme Davida střihavku, že jo? Takhle by to nešlo. Takže zkusíme vybrat to nejlepší, tady trošičku budu pálit do vlastních řad, jako i do trenérů, do nás, jako já jsem tady dělal mládež, že jo? My jsme se nevychovali pravýho backa, to je chyba. Jo, samozřejmě dokážu pochopit, že koupíme útočníka, snajpera, který nám dá 20 gólů, koupíme kreativního záložníka, ale prostě, aby jsme scháněli pravý beka, to je špatně, to si musíme umět vychovat a toho nemáme prostě. Trošku to spojím s otázkou, je tady juniorská liga, juniorský tým, chodíte se tam dívat a jak podle vás zatím je úroveň bez téhle soutěže? Já jsem viděl dva zápasy ze tří, nebyl jsem akorát v Brně, když hráli kluci, takže samozřejmě to je povinnost, abych tyhle ty zápasy sledoval, protože tam chodí i kluci od nás. Já jsem rád třeba, když jsem viděl to poslední utkání, že jak Danovský, tak Pavel Pilík, tak Martin Kraus v tom zápase byli vidět, řekl bych až moc, jo, kde byli jasnými lídry toho zápasu, takže já trošičku jakoby se mi nezdá ta úroveň té soutěže. Uvidíme, necháme tomu ještě nějaký prostor, ale zatím to, co jsem viděl, tak může to víc akorát k tomu, že ty kluci si víc dovolej, že mají víc prostoru, že třeba ty útočných věcí, že tam se zlepšej, protože mají mnohem víc místa než v lize, jo, nemají ten časoprostorový tlak, není takovej, to znamená, vypadají opticky mnohem líp. Takže ale si myslím, že třeba pokud by ta juniorská soutěž měla připravovat ty kluky třeba pro ligu, tak to zatím si myslím, že nesplňuje, protože ta kvalita těch soupeřů, kteří tady zatím byli, tak vás víceméně moc neprověří. Poslední otázka se samozřejmě vztahuje k dalšímu zápasu. Ten bude až po reprezentační přestávce s Teplicema. Dá se tam očekávat nějaký výrazný změny v té sestavě? Ne, tak já nejsem žádný zastánce nějakých obrovských změn v sestavě. Já si myslím, že když jsem to utkání sledoval teď včera, jsem se ho znova pouštěl, tak mělo svoji kvalitu i od nás, bylo tam dost věcí, které se mohlo líbit. Já si myslím, že na to musíme navázat, akorát ty kluci, co na hřišti byli, nesmí spát, musí prostě pracovat dál. Pokud budou takhle pracovat i v tréninku a bude ten zápas takhle vypadat, tak asi do té sestavy víceméně teď sahat nebudeme a budeme spíš doufat, že si to sedne. Děkuji.